Čau, čili žrouti. Zdarec. Připravili jsme si pro vás další díl Videorad. Dneska si budeme povídat o hnojivech, jak se starat o mladé kytky. A aby jsme byli na tom správném místě, kde mají nejvíc znalostí, přišli jsme do našeho oblíbeného grow shopu My Garden a budeme si tady povídat o tom, jakým způsobem hnojit rostliny, jakým způsobem se starat o kytky a co dělat těsně před přesazením ven, protože teď na konci dubna je ten nejlepší čas začít tohleto diskutovat. Tak jdeme na to, jdeme dovnitř. Zdarec. Nazdar. Čau. Tak tohle to je Eiffel. Je to jeden z kluků, který pracuje v grow shopu My Garden. Prodávají hnojiva, prodávají potřeby na pěstování kytek, prodávají semínka, čili a spoustu dalších důležitých věcí. No a my doufáme, že se od něho dneska dozvíme spoustu užitečných informací, které budou co platný. Přesně tak. Já ho vyspovídám na hnojiva. Může Jdeme být? na to. Mám pár otázek. Super. Tak jo? Tak jo, pane, hele, máme tady nějaký hnojiva, stojíme u regálu s Biobizem, který já mám celkem rád, protože jsou s ním dobrý výsledky u kytek. A rovnou se tě zeptám na jednu takovou běžnou věc, kterou řeší spousta lidí, a to je, že je konec dubna, už by rádi sázeli kytky ven, ale jsou furt malí. Jsou to malí kytky, které jako se moc netváří, že by rostly. Jak se jim dá těma hnojivama pomoct? Na začátku bych doporučil kořenový stimulátor, který rozjede tvorbu kořenů. Aha, to znamená, že za začátku bys to nehnojil? Na začátku ne, pokud to dáváš do půdy, půda už v sobě má určité prvky nebo určité živiny a na začátku vůbec není třeba hnojit. Jo, takže začít nějakým kořenovým stimulátorem? Kořenový stimulátor nebo čistá voda. Čím bys pokračoval, když se ta kytka trochu rozběhne a už bude chtít živiny? Když už se rozběhne, bude mít kořeny, tak bych začal něčím na růst. Buď biogrowem nebo fishmixem, něco, co je určené přímo na růst. A jak se to pozná, taková hnojka, že to je přímo na růst? Pozná se to podle toho, že má víc dusíku než fosforu a draslíku. Aha. To znamená, tady v těch číslech, co jsou nahoře, NPK, tak vlastně to první číslo je vyšší. Je to právě dusík, že jo? To dusík, vlastně ta růstová složka. Jo, každé super. hnojivo má na sobě tuhle značku NPK, což udává základní živiny. Jo. N dusík, P fosfor, K draslík. Aha, takže na začátku pomoc dusíkem. Na začátku více dusíku. Dobrý. Tady těch hnojek je strašná spousta, okolo nás stojíme jenom u jednoho z regálů. Tady tohle to jsou, pokud vím, bio hnojiva, aspoň Jasně. Biobis se tím chlubí a má to i v názvu. Jaký jsou další možnosti, kromě bio? Další. Když nechceš bio, můžeš použít klasický minerál. Jaký je v nich rozdíl mezi bio a minerálem? Bio je pro ty rostliny šetrnější. Je dělaný z přírodních věcí, nepůsobí tak rychle, působí pomalejc, ale delší dobu. Ty hnojiva se tam rozkládají delší dobu, rostlina si veme všechno, co potřebuje, všechno dokáže rozložit. Kdežto tady ty minerály jsou dělané z minerálů, ze solí, takže to, co ta rostlina nedokáže vstřebat, to zůstane v tom substrátu, v té půdě. Jasný, takže se to zasoluje. Dobrý. Hele. Často bývají silnější, takže tím člověk lehce přehnojí. Tady vidím, že ještě píšou magnézium, kalcium, to je jak vitamíny pro lidi. To jsou zase mikroprvky, ta rostlina nejen, že potřebuje ty základní živiny, NPKčko, ale potřebuje taky ostatní živiny, ale už ne v takovém množství. Aha. Takže potřebuje v maličkém mikro. Dívám se, že jsou tady ještě bloom, to je že, anglický květ. Všichni paprikáři, jak si občas říkáme, chtějí, aby jim kytky hodně kvetly, aby jim nestrácely květy. Má smysl tady tohleto hnojivo použít třeba na začátku, nebo bys ho nepoužíval? Já právě nevím, jestli u čili papriček bych vůbec dával to růstové hnojivo. To růstové hnojivo má v sobě opravdu velké množství dusíku a ty papriky mají pak po nich hodně takové tlusté listy, až svaraštěné úplně, že je na tom vidět přebytek toho dusíku. Aha. A začal bych už přímo tím bioblumem. Jo. Dusík už to v sobě má to v sobě víc fosforu, takže ty papriky začaly kdyby dřív nakvétat a udrží si ty plody. Aha, no zajímavý. A dá se to nějak poznat, když bude mít kytka málo nebo moc dusíku? Třeba protože mohlo být docela důležitý. Jasně, přebytek dusíku vždycky značí tmavá barva. Tmavě zelená, úplně ty listy jsou svraštělé. Kdežto naopak nedostatek dusíku, listy žloutnou od spodu rostliny a začínají odpadávat. Jo, dobrý.
Ale díky moc. Já vím, že Richard si připravil nějaké ukázky čilí kytek, které nejsou úplně v pohodě, tak se pojďme na to podívat. Super. Tak pane, s Honzem jste si řekli o tom, jaký máme hnojiva, jaký použít v jaké fázi. A teď se dívám, máme tady před sebou pár kytek a evidentně mají nějaký problém. Konkrétně tady tahle, nějaký svinčík na listech, celkově takový pokroucený. O co se jedná? Tady tahle má na sobě padlý, nepravou plíseň, je to takový šedý, bílý povrch na listech, takovýhle. Nejlepší je to co nejdřív odstranit z té rostliny a bývá to většinou přelíváním, velkou vlhkostí anebo nadbytkem živin. Či nedostatkem. Či nedostatkem, takže moc nebo málo hnojení. Moc nebo málo hnojení, Jasně. spíš moc. Dá se ta kytka nějak zachránit? Jasně, nechat pořádně proschnout a použít třeba nějakou biologickou ochranu proti padlí nebo proti plísni. Perfektní. Pak se dívám tady, takový malinký mrzáček, stejně tak tady tohle. Co je tohle? Žlutý listy, odpadávající. Odpadávají, nedostatek živin. To je vidět tady u téhle malé, i tady u téhle ze spodu žloutnou listy, tady už je vidět, že, prosím? Jaký konkrétně? Většinou ty větší. Nedostatek dusíku se projevuje většinou na větších listech od spodu. Tady je to vidět úplně krásně. Žluté listy, nedostatky. Zase dá se to zachránit, akorát doplnit nějakým hnojivem. Doplnit, hlavně opatrně nepřehnojit. A jak jsi říkal, raději nějaký bio než raději minerál. Bio a počkat, než tam hodit nějaký minerál a spálit ji. Dobře. Sledovat, co ta kytka dělá, podle toho se zařídit. A podle toho se zařídit. Spíš dávat menší dávky a opakovat, než dát jednu větší a myslet si, že jí pomůžeme. Pak spálíš kořeny a jasně. Dobrý, hele, pak tady máme tuhle velikou, dívám se 3 kytky v jednom květináči, nebo dokonce 4 kytky v jednom květináči. Taky nevypadá moc zdravě. Pokroucený listy, flekatý. Pokroucené listy, tady je vidět přebytek dusíku, byla přehnojená určitě, to poznat i tady na těch spálených koncích hnědých. A tady si taky všímám, že ty listy jsou moc lesklé a je tady vidět, jsou tady vidět mšice. Mšice, jasně. Ty většinou napadají ty nové výhonky, květy. Jasně, takže nějaký přípravek. Přípravek proti mšicím. Určitě bio. Dobře. Hele, mám tady ještě nachystanou na ukázku. Pro nás čelíhrouty, není to teda paprika, ale můžete se podívat, jak vypadá zdravá kytka, která dostala všechny živiny, byla pěstovaná pod kvalitním osvětlením, prostě má všechno to, co má mít. A vedle ní kytka, jedná se o rajčata, která vypadá tak, jak vypadá a tohle prostě není v pořádku. Je vidět, že má malý prostor na kořeny, přelívaná taky. Co tomu chybí? Já bych řekl, že snad úplně všecko. Chybí tomu hlavně živiny, dostatek vzduchu a taky asi světlo. Ještě se dívám, tady ty průsvitné kelímky, nemůže to být nějaký problém? Slyšel jsem, že se můžou třeba tvořit řasy kolem kořenového balu. Je lepší mít neprůhledný, rozhodně. Dobře, tak jo. Řekli jsme si něco o hnojivech, řekli jsme si něco o nejběžnějších příznacích toho, když s kytkou něco není v pořádku a co to taky znamená. Nedostatek živin, přebytek živin, přelívání. No a vzhledem k tomu, že už je konec dubna, teda aspoň v době, kdy to natáčíme, a tohle je období, kdy se spousta lidí začíná ptát, kdy začít sázet kytky ven. Tak by bylo dobré, kdybychom si řekli něco vlastně o tom, jak jim pomoct s přesunutím do venkovního prostoru. Tohle to jsou sice rajčata, Richard na tom před chvilkou dobře ukazoval, jak má vypadat pěkná kytka, tady je vidět, že je to pod světlem, který je vyloženě určený pro rostliny, ale pořád to světlo svítí úplně v jiném spektru a jinou intenzitou než slunko, nemá to UVčko a tak dál. To znamená, jedna z nejdůležitějších věcí je ochránit je před spálením listů, což je věc, která se projevuje dost nepěkně, ty listy zbělají, v podstatě kompletně ztratí chloroplast a ten list odpadává. Jak chráníš kytky? Chráním kytky tak, že po vysazení je přikryju netkanou textilí, tou bílou tenkou, takže ono to světlo není tak intenzivní a nestane se to, že by ta kytka se spálila. Kde je kupuješ ty folie? Člověče, tu netkanou textilii v nějakých zahradních potřebách můžeš koupit. Takže úplně normálně obyčejná, co mají... Bílá, přesně tak, bílá netkaná. Taková ta tlustá černá, ta, co se dává na zem, to už bych řekl, že je zbytečné. Tak na bubáka. Tak, přesně tak. Ale můžeme se ještě podívat, jak mají vypadat kytky, které
dostali všechno, co potřebují. Tak Nemají toho ani málo, ani moc, tak akorát. Tady tahle paprika, se můžete krásně podívat, ta evidentně dostala všechno, co potřebovala. Je sice kousek od světla, ale ta asi byla předtím někde pod nějakou zářivkou, protože má krásný listy, nepopadávají. Občas jeden, dva, to se stane, je to pořád živý tvor, takže to, že občas spadne nějaký lístek, nevadí. Stojíme tady u bylinkové zahrádky v grow shopu My Garden a ta je teda mimochodem fakt moc pěkná, hlavně ta šalvě tady nádherně voní. A řekneme si ještě něco o tom, kdy přesazovat kytky ven, protože jedna z důležitých věcí je venkovní teplota. A teď je konec dubna, vypadá to hodně nadějně. Bohužel problém je v tom, že někdy v půlce května přijde fenomén, kterýmu se u nás říká 3 zmrzlí a v té době krátkodobě poklesne teplota, hlavně v noci. A to může vaše mnohaměsíční snažení o vypěstování si kytek poměrně dost zničit. Objevilo se potom na diskuzní skupině různé fotky, co mám dělat s zmrzlami kytka. No. Tak v ten moment už neuděláte vůbec nic. To je blbý. To jste v koncích a ani hnojení už pak nepomůže. Takže pokud můžete, počkejte s výsadbou do otevřeného prostoru někam ven až po 3 zmrzlých. Pokud máte skleník nebo nějaký uzavřený prostor jako foliák, který můžete vytápět, používají se nejrůznější svíčky, topný kabely a takový, který jsou schopný udržet tam tu teplotu kolem těch 10 stupňů, níž už to fakt není dobrý. Jak říkáme, vydržte. Ono totiž, až vám ta kytka zmrzne, tak máte po sezóně. Druhá věc, hnojení po přesazení. Já si myslím, že ta kytka sama o sobě dostane poměrně velký šok tím, že ji přesadíte do úplně jiného prostředí. Takže počkejte s tím, ona bude mít aspoň větší důvod k tomu makat na kořenech a zakořenit do té nové okolní půdy. Takže zálivka ano, hnojení minimálně 2 týdny, po přesazení bych úplně vynechal a pak bych začal postupně přidávat. Další věc je to, že hodně lidí používá už nějaký substráty, které jsou předhnojený, takže ono hnojení z začátku vůbec není potřeba. Tak. Já si myslím, že to je pro dnešek z těch nejdůležitějších informací asi všechno. O zbytku můžeme podiskutovat, ať už v naší skupině na Facebooku Čili žrouti nebo na www.čiližrouti.cz. Pokud budete mít nějaké dotazy, připomínky, pište, komentujte, sdílejte. A pokud možno vkládejte fotku. Pokud budete mít nějaký problém s kytkou, napíšete, moje kytka nevypadá zdravě, mám nějaký problém, ale nepřidáte fotku, tak ono se to špatně diagnostikuje. Přesně tak. Díky všem, mějte se hezky a zase někdy příště. Ajfele, pane, díky moc za přijetí tady u tebe v Grow Shopu a rádi se zase uvidíme. Mějte se. Čau.